Dobrý den, jmenuji se Lucie Karlíková a dnes bych vás ráda přivítala v moderně zrekonstruovaném rodinném domě v Kostelním Hlavně. Dům nabízí 2 bytové jednotky, každá s vlastním vchodem a sociálním zařízením. V přízemí domu je prostorné 3KK. Najdete zde moderní kuchyňskou linku s vestavěnými spotřebiči, která je oddělena od obývacího pokoje komínem s krbovými kamny. Nechybí zde ani velká ložnice, další pokoj a koupelna s designovou betonovou stěrkou, která je téměř bezúdržbová. Do obou jednotek je vstup ze zahrady. Podkroví je připravené k dokončení jako prostorné 2KK. Můžete si zde vybudovat prostornou kuchyňskou linku s obývacím pokojem, pokoj a koupelnu se sprchovým koutem. Na zahradě najdete dostatek úložného prostoru i příjemné posezení. I přesto, že se dům nachází u hlavní silnice, v domě i na jeho zahradě vás nic rušit nebude. Parkování je zajištěno na vlastním pozemku pod zastřešeným stáním s elektrickými vraty. Okolí poskytuje spoustu možností pro relaxaci i aktivní odpočinek, cyklostezky a koupání v blízkých jezerech. Autem dojedete za 15 minut na Černý most a za 30 minut jste na Mělníku. Pro více informací se podívejte na webové stránky a já věřím, že vás tato nabídka zaujala a uvidíme se zde osobně. Mějte se hezky.